Samsung v druhé polovině srpna podle očekávání představil v pořadí již osmou generaci smartfonu Galaxy Note. Novinka nabízí vše, co si může náročný uživatel přát. Kromě špičkové výbavy, atraktivního designu s Infinity displejem, je to také ovládací pero S Pen, na které je navázáno obrovské množství funkcí napříč operačním systémem. Odradit ale může vyšší cena, která byla pro český trh stanovena na 27 000 korun. Galaxy Note 8 opět láká na prostorný Infinity Display, který se na okrajích píší mírným zaoblením, díky čemuž máte pocit, že telefon nemá rámeček a zobrazovací panel vám přímo zapadá do ruky. Stejné řešení už Samsung použil u Galaxy S8 a S8+. Super AMOLED panel se pišní úhlopříčkou 6,3 palce a Quad HD plus rozlišením, což je 1440 na 2960 pixelů. Ochranu v tomto případě zajišťuje sklo Gorilla Glass 5. generace. Oproti Galaxy S8 Plus s 6,2 palcovým displejem už rozdíl ve velikosti není tak výrazný, oproti klasické S8 ale ano. Skvělé je rovněž barevné podání i čitelnost na přímém sluníčku. Nechybí také funkce Always On, která dokáže na displeji v pohotovostním režimu zobrazovat nejrůznější informace. Rám telefonu je vyroben z eloxovaného hliníku, záda jsou skleněná a fungují jako dokonalý magnet na otisky prstů. Stupen krytí IP68 tradičně zajišťuje odolnost vůči vniknutí vody a prachu. I přes vyšší hmotnost 195 gramů telefon velmi dobře padne do ruky a má velmi dobře vyvážené těžiště. Tlouška zařízení je potom 8,6 mm. Čtečka otisků prstů je umístěna na zadní straně, což nemusí úplně každému vyhovovat. Kromě ní můžete pro autorizaci využívat také funkci pro rozpoznání obličeje či čtečku oční duhovky. Přesto je odemykání skrze otisk prstu stále nejrychlejší volbou a se čtečkou duhovky či rozpoznáváním obličeje můžete mít v horších světelných podmínkách trošku problém. Evropskou variantu Galaxy Note 8 pohání osmiádrový čip Exynos 8895, který patří k tomu nejvýkonnějšímu, co si na trhu můžete pořídit. Dále mu dělá společnost 6 GB operační paměti RAM a 64 GB interní úložiště. To lze dále rozšířit díky slotu na microSD kartu. Kapacita ve stavěné baterie je potom 3300 mAh a standardem je u Samsungu podpora rychlého i bezdrátového dobíjení. Kompletně přepracovaný je fotoaparát. Nově zde najdeme hned dvě čočky, což má své opodstatnění. Primární fotoaparát se pišní 12 megapixelovým rozlišením a světelností objektivu f1.7. Sekundární teleobjektiv má rovněž 12 megapixelů a světelnost f2.4. Note 8 je navíc vůbec prvním telefonem na světě, který nabízí optickou stabilizaci obrazu na obou objektivech. Díky druhému teleobjektivu je možné využívat dvojnásobného optického zoomu a samozřejmě nechybí ani hrátky s rozostřením pozadí, a to nejen po vyfocení, ale i během živého záběru. Galaxy Note 8 se zcela poprávou řadí mezi jedny z nejatraktivnějších a nejlépe vybavených telefonů na trhu. Reakce operačního systému Android 7.0 a uživatelského prostředí jsou bleskové a uživatelé potěší množství bonusových funkcí a novinek, a to nejen ve spojení s ovládacím perem S Pen. Na českém trhu se telefon oficiálně začne prodávat 15. září za 26 990 korun, což rozhodně není málo, ale za kvalitu se v tomto případě zkrátka platí. K dispozici budou dvě barevné varianty, zlatá a černá, a v budoucnu by na náš trh mohla nazavítat ještě také modrá verze. V rámci předobjednávek, které budou spuštěny od 23. srpna do 14. září, navíc k telefonu zdarma dostanete stanici DEX v hodnotě 3490 korun, která telefon dokáže proměnit v malý počítač. O tom, jak Dex funguje, se více dozvíte v následujícím videu.